Dobrý den, přátelé! Je úterý a s ním první listopadový den. Vzhledem k tomu, že včera bylo pondělí a s ním přišel monitor, tak v úterý přichází jeho jakási nadstavba. Nezdržujme se tedy a vehneme se přímo do mediálního prostoru, přičemž se obezřetně vyhýbejme tomu mainstreamovému. Tak pojďme na to. A hned na začátek si dáme Gatestone Institute a J.B. Sharka. Plutokratické světové ekonomické fórum by mělo být zrušeno. V předchozím textu jsem upozornil na vážné hrozby, které pro svobodu jednotlivce, inovace a všeobecnou prosperitu představuje velký reset, který prosazuje Světové ekonomické fórum, V.E.F., tedy World Economic Forum. Musíme rozvířit diskuzi o těchto hrozbách a pečlivě zkoumat nebezpečí, které toto obrovské bohatství soustředěné v rukou tak malého počtu lidí představuje pro svobodné národy. Bez ohledu na to, zda jsou jeho deklarované záměry ušlechtilé, je cílem velkého resetu odklonit politickou moc od jednotlivých občanů ve prospěch zájmu malé mezinárodní třídy finančních elit. Tento posun v rovnováze moci ve společnosti by zásadně změnil vztah mezi občany západu a jejich národními vládami. Aby občané získali zpět svou moc, tak musí znovu přijmout základní pilíře svobodného trhu. A musí znovu začít kriticky spochybňovat motivaci politických autorit. Ze všech přesvědčivých obhajob lorda Actna o svobodě jednotlivce jako nejvyšším cíli lidské civilizace je nejpamátnější tento výrok. Moc korumpuje a absolutní moc korumpuje absolutně. Jako je tento výrok známý, tak jeho univerzálnost je často ignorována. Velkou moc nemají jen králové, generálové a papežové. Všude tam, kde je osoba, skupina nebo instituce schopna prostřednictvím lákadel, nátlaku nebo hrubé síly ohýbat svobodnou vůli jednotlivce, existují struktury a nástroje moci. Místní školní rada může mít konec konců bezprostřednější vliv na rodinu člověka než Rada OSN pro lidská práva plná zástupců despotů, kteří mají tendenci vyhlašovat mezinárodní rezoluce zaštiťující jejich zločiny. Bohatý farmář, který má velký vliv na trhy se zemědělskými plodinami nebo trhy s dobytkem, ovlivňuje rozpočty menších farmářů. Malý počet nadnárodních korporací, které ovládají většinu televizních a tištěných zpravodajských médií po celém světě, Kontroluje také sociologické páky, schopné vytvářet a měnit veřejné mínění. Moc v jakékoliv podobě, politické, ekonomické, kulturní či duchovní, je pro lidskou svobodu trvalým ohrožením a proto je třeba se před ní vždy mít na pozoru jako před potenciálním nepřítelem. Je také pravda, že ti, kdo mají moc, mají jen malou motivaci držet svou moc na úzdě a mají velkou motivaci k tomu, aby svou moc dále posilovali. Případy lidí, jako byly například Lucius Quintius Cincinnatus a George Washington, kteří získali téměř úplnou kontrolu nad národním státem a pak se této obrovské moci dobrovolně vzdali a spokojou se vrátili k životu obyčejných farmářů, jsou skutečně vzácné. Příklady cnostného sebeovládání jsou historickými výjimkami, protože sídlem roste chuť. Stejně tak je neobvyklé, aby se ti, kdo mají v rukou hrubou moc, bezohledně a bombasticky chvástali svou nadvládou nad ostatními. Lidé a instituce, kteří mají skutečnou moc, raději zůstávají ve stínu a vykonávají moc ve jménu znešených myšlenek, cílů, lidí a kaus – které mají větší přesah než oni sami. Blaholidu, poznamenal výstižně Albert Kami, sloužilo vždy jako alibi tyranům. Velcí masoví vrazy 20. století tuto pravdu potvrzují. Lenin, Stalin, Hitler, Pol Pot a Mao způsobili smrt desítek milionů lidí, ale nečinili tak, jak ujišťovali svět pro svou vlastní slávu, ale pro blaholidu. Castro a Guevara nechali popravit desítky tisíc politických vězňů, přičemž absurdně tvrdili, že tak učinili ve jménu svobody. Většinu zla na světě varoval prý chladně Thomas Steers Elliot, páchají lidé s dobrými úmysly. Když se tedy lidé nebo instituce zaštítují dobrými úmysly a hlasitě prohlašují, že pracují v nejlepším zájmu lidí, je to přesně ten okamžik, kdy je svobodná jednotlivce nejvíce ohrožena. Dnes na západě čelíme nepříjemnému paradoxu. Ve stejné době, kdy vedoucí představitelé jednotlivých států hájí vágní pojmy demokracie před autoritářskými hrozbami za svými hranicemi, tak moc a vliv na západě do svých rukou koncentruje několik málo lidí. Není žádným tajemstvím, že peníze ovlivňují politiku, přestože politici vehementně obhajují svou občanskou nezávislost na lobbystech a mecenáších, kteří plní jejich volební pokladny. Díky organizacím, jako je Světové ekonomické fórum, které otevřeně řídí legislativní programy a exekutivní kroky národních států po celém světě, Bohatí mecenáši elitních ekonomických společností stále hlasitěji projevují své ambice přetvořit svět podle svých vlastních názorů na Velký reset, zatímco v domácích záležitostech národních států hrají občanům politické divadlo. Klaus Schwab, zakladatel a výkonný předseda Světového ekonomického fóra vystoupil v roce 2017 s Davidem Gergenem na Harvardské Kennedyho škole a otevřeně se chlubil svým vlivem na mnoho národních lídrů. Musím říci, že když zmíním jména jako paní Merklová, dokonce i Vladimír Putin a tak dále, ti všichni byli mladými globálními lídry při Světovém ekonomickém fóru. Avšak to, na co jsme nyní opravdu hrdí je mladá generace, jako je premiér Trudeau, prezident Argentiny a tak dále. Takže pronikáme do vládních kabinetů. Například včera jsem byl na recepci pořádané na počest premiéra Trudeaua a vím, že polovina jeho kabinetu, možná více, jsou členy světového ekonomického fóra mladých. To platí v Argentině? A platí to teď i ve Francii. Když se předseda Mezinárodní ekonomické nevládní organizace veřejně chlubí svými vlivy na lídry suverénních národních států, tak ho těžko můžeme považovat za obhájce předností demokracie. Poněkud groteskní ukázkou kontroly Světového ekonomického fóra nad jednotlivými státy se v posledních dvou letech stalo až děsivě běžné papouškování hesla Světového ekonomického fóra Budovat znovu lépe. Vedoucími představiteli Spojeného království Francie, Německa, Austrálie, Nového Zélandu, Kanady a Spojených států Bohatství a politická moc jsou v kabalách nejvyšších pater společnosti hustě propojeny, a proto se podařilo izolovanému a privilegovanému VEF ovládnout vládní politiku na celém západě. Jak při bezprostředním řešení pandemie COVID-19, tak při plánované reakci na tvrdé ekonomické dopady spojené s dlouhodobými lockdowny. Západní státy v mnohem přímo vycházely z politických ediktů VEF. Ačkoliv v Severní Americe, Evropě a Jižním Tichomoří ještě stále vládne jakýsi náznak demokracie, je zřejmé, že plutokracie, vláda bohaté elity, rychle přebírá úplnou kontrolu nad budoucností západu. Je pozoruhodné, že dnešní plutokraté mají jen malý zájem o to, aby byly trhy skutečně svobodné. Na rozdíl od Rockefellera, Andrewa Carnegieho, J.P. Morgana a dalších průmyslníků a obchodních magnátů z konce 19. století, kteří zbohatli v době největšího hospodářského růstu před masivním rozšířením regulujícího státu, který do všeho strká nos, se dnes skutečně velice bohatí lidé často zasazují o státní zásahy do trhů. V.E.F. například požaduje, aby vlády přijaly naléhavá opatření k boji proti změně klimatu, online dezinformacím, přelidněním, využívání energie z uhlovodíků, zabývali se kybernetickou bezpečností, umělou inteligencí, vlastnictvím zemědělských podniků a zásobováním potravinami, odstraněním soukromého vlastnictví vozidel, a zavedením protokolů občanské kontroly jako obraně před budoucími pandemiemi. Regulace lidí a trhů má dnes pro ty, kdo mají bohatství a moc, naprosto prvořadý význam. Regulace, které mají podobný dopad jako daně, ze své podstaty zdržují náklady na podnikání a přinášejí prospěch monopolním goliášům s hlubokými kapsami na úkor všech začínajících Davidů. Kteří ohrožují jejich postavení na trhu. Když elity úspěšně ovlivňují politiky, aby přijímali zákony, které jsou výhodné pro jejich osobní finanční zájmy, což je korupční praktika známá jako regulatorní zajetí, tak narušují normální dynamiku kteréhokoliv volného trhu. Když například vláda nařídí na celém trhu dražší formy čisté energie, tak bohaté korporace, které jsou schopny tyto dodatečné náklady snášet, získávají vedlejší výhody v podobě pohlcení tržního podílu, který opustili menší konkurenti neschopní přežít. A to je jejich záměr. Plutokraté využívají zákony a regulace jako meč a štít, aby zabránili potenciálním konkurentům vstoupit na trh a zároveň rozšířili svou monopolní moc. Využívají tak politickou protekci a módní politické cíle, kterými maskují svoje vlastní zájmy, jen aby si udrželi vlastní bohatství a kontrolu. Klimatické změny, veřejné zdraví, udržitelné zásobování potravinami, všechny tyto otázky veřejné politiky nejbohatší lidé na západě cynicky využívají jako falešnou záminku ve snaze udržet si svou ekonomickou nadvládu. Toto spojení finančních zájmů a vládní moci vytvořilo něco jako naruby obrácený fašismus. Místo toho, aby nějaký charizmatický politický vůdce po vzoru Benita Mussolini požadoval, aby titáni průmyslu konali ve prospěch státu a v zájmu lidu, tak nová třída plutokratů nyní řídí směr národní politiky a platí politikům, aby zajistili spolupráci občanů. Je pozoruhodné, že dnešní plutokraté zastávají téměř totožný postoj jako tradiční komunisté, když tvrdí, že ekonomický koláč je pořád stejně velký, nikdy jej nelze skutečně zvětšit a proto rostoucí populace bude dostávat stále menší porce. Je-li ekonomické bohatství považováno za konečné, tak je pro udržení status quo politické moci nezbytné zabránit ostatním získání osobního blahobytu. Když je však tržní soutěži umožněno, aby bohatství rostlo neomezeně, tak nejen, že se zvětšuje bohatství větší části populace, ale i politická moc se rozprostírá rovnoměrněji. Když je stoupajícímu přílivu volného trhu dovoleno zvednout všechny lodě, Nemá ani plutokrat, ani komunistické politbyro příliš velkou šanci. Z tohoto důvodu mají komunisté i plutokraté podobný cíl minimalizovat osobní blahobyt většiny občanů a zároveň maximalizovat politickou moc malé menšiny vládních činitelů. V komunismu má tento typ mocenského uspořádání podobu oligarchie neboli vlády několika málo osob. V případě oligarchie podle Světového ekonomického fóra, kdy nejbohatší lidé na západě manipulují centrálně řízenými vládami, je výsledek prokazatelně plutokratický. Pro plutokraty jsou skutečné volné trhy v hrozbou pro jejich obvyklou manipulaci politické moci. Pokud skutečné trhy existují, tak nekonečné lidské inovace z času na čas naruší tržní postavení kterékoliv firmy. Včerejší lídr v oboru může rychle zkrachovat, pokud dnešní začínající vynálezce navrhne lepší nebo levnější konkurenční výrobek. Základem růstu volného trhu je kreativní destrukce. Pokud chápeme inovaci výrobků jako jedinou a největší proměnou pro dosažení dlouhodobého hospodářského úspěchu, tak je snadné pochopit, jak obtížné je udržet si na trhu po delší dobu náskok. Jen zřídka se najde firma, která dokáže rok co rok inovovat tak efektivně, že přežije desítky let nebo i déle. To je samozřejmě důvod, proč se tolik kapitálu nalévá do výzkumu a vývoje v neustálé honbě za novou velkou věcí? To je také důvod, proč společnosti a soukromí investoři diverzifikují své podíly, aby mohli finančně profitovat, i když se úspěšná inovace objeví daleko od jejich domény. Když však korporátní giganti šikovně předcházejí své vlastní hrozící finanční smrti prostřednictvím politického vlivu a regulatorního zajetí, tak podvádějí trhy na úkor široké veřejnosti. Když se tato alternativní, ale skorumpovaná cesta k trvalému bohatství stane modelem ekonomického úspěchu, tvůrčí inovace budou trvale zašlápnuty hrubým politickým vlivem. Jinými slovy, absolutní moc absolutně korumpuje. Aby mohla vzkvétat svoboda jednotlivce, musí vždy existovat konkurenční síly jako protiváha koncentrované moci v jakékoliv podobě. Pokud je ekonomický monopol využíván k vytvoření plutokratické kontroly nad vládní politikou, pak je pro společnost nezbytné uvolnit plný potenciál tržních sil, který zničí nekonečnou moc a bohatství a podpoří všeobecnou prosperitu lidí. Krochy k dosažení takového cíle se dnes nějak neliší od těch, které byly nezbytné v roce 1776, kdy Adam Smith poprvé publikoval svou knihu Bohatství národů. Levné a hojné zdroje energie snižují vstupní náklady na vybudování podniku minimální zdanění, které se nesnaží konfiskovat bohatství ani trestat úspěšné inovace, vytváří nekonečný přísun tvůrčích talentů a tvůrčí energie. Omezená regulace udržuje nízké náklady na tržní transakce. Úcta k soukromému vlastnictví a spravedlivé a nestrané uplatňování obchodních zákonů podporují kapitálové investice. Pokud nezdaňujeme plody práce jednotlivce, pak podporujeme exponenciální růst produktivity pracovní síly. Poskytování nástrojů k získávání znalostí a dovedností s minimálními náklady podporuje nejen vzdělanou pracovní sílu, ale také politicky kompetentní občany. Není tedy ani zdaleka náhodou, že všechny výše uvedené politické recepty jsou dnes smeteny ze stolu. Politický intervencionismus urychlil energetickou krizi západu. Když se Barack Obama v roce 2008 ucházel o post prezidenta USA, tak trval na tom, že zvýší daně, i kdyby to v konečném důsledku snížilo celkové veřejné příjmy, protože taková politika byla podle jeho ideologie spravedlivá. Regulační orgány a daňové úřady si nárokují jurisdikci nad každou částí průmyslu, výroby a distribuce výrobků. Desítky tisíc zákonů, pravidel a předpisů téměř znemožňují podnikatelům pohybovat se na trhu, aniž by se neúmyslně dopustili přestupků, nebo se v budoucnu nestali terčem stále rostoucí armády vymahačů regulačních předpisů. Občané jsou zdaňováni ze svých mest, příjmů, nákupů, majetku, investic, prodejů a tak dále. A pokud po jejich smrti ještě něco hodnotného zůstane, tak si stát pravděpodobně ještě ukryjí pořádný krajíc z jejich pozůstalosti. Ta samá jednotka práce je takto opakovaně zdaňována jako na běžícím pásu a nakonec v době bující politické korektnosti a probuzené vok kultury, rušení, cancel kultur, bylo základní vzdělání nahrazeno indoktrinací a politickými dogmaty. Matematika, přírodní vědy, dějepis a filozofie byly rozředěny, aby se v nich uvolnilo místo pro ideologický náboj, jehož cílem je často studenty rozdělovat. Společným a přirozeným důsledkem všech těchto vládou podporovaných nekalých praktik je propad mezigenerační sociální mobility ve Spojených státech, kterou dříve obdivoval celý svět. Komu prospívá, když jsou většině občanů odepřeny ty nejzákladnější pilíře pro vytváření prosperity? No samozřejmě z toho mají prospěch ti, kdo jí jsou u moci, protože díky zmanipulování systému ve svůj prospěch a institucionalizaci destruktivních návyků v populaci se jen velmi málo lidí, kteří by mohli jejich nadvládu spochybnit, dostane ve společnosti dostatečně vysoko na to, aby to mohli učinit. Plutokracie vítězí. Izolovaná a sobecká klika bohatých elit, združených ve světovém ekonomickém fóru, vítězí. Naprostá většina občanů západu však mizerně prohrává. A to opakovaně, znovu a znovu. Pokračovat budeme tak, že si dáme Global Recherche v překladu zvědavce. NATO chce umístit jaderné rakety na Finsko-ruskou hranici. Finsko říká ano. Podle Newsweeku z 26. října Finsko povolí NATO umístit jaderné zbraně na hranici s Ruskem. Citují zprávy finských médií. Údajně podmínkou, kterou NATO klade Finsku pro vstup do NATO, bylo umožnit umístění amerických jaderných raket na finské hranici s Ruskem, která je blíže Moskvě než kterákoliv jiná, kromě ukrajinské. Zatímco ty ukrajinské by byly pět minut od bleskového atomového útoku na Moskvu, aby preventivně dekapitovali ruské velení odvetných úderů, finské by byly sedm minut jen o 120 sekund dále než by Rusko mohlo zahájit své odvetné údery. Finsko má nyní hlasovat o návrhu zákona o vstupu do NATO na tomto základě, to jest, aby se stalo americkým předvojen k porážce Ruska ve třetí světové válce. Je zřejmé za předpokladu, že NATO skutečně dalo finským představitelům najevo, že vyslovení souhlasu s tímto návrhem zvýší pravděpodobnost, že NATO urychlí podání žádosti Finska o vstup. Že NATO je odhodláno šachovat Rusko a přimět ho ke kapitulaci, pokud Finsko vstoupí. Newsweek rovněž uvádí, že podle Federace amerických vědců mají USA v Evropě již asi 100 jaderných zbraní, které jsou umístěny v Belgii, Německu, Itálii, Nizozemsku a Turecku. Británie a Francie, které jsou členy NATO, si rovněž udržují vlastní nezávislé jaderné arzenály. Žádná z těchto zemí nehraničí s Ruskem, všechny jsou mnohem dál. Během kubánské krize v roce 1962 Kennedy odmítl Sovětskému svazu povolit umístění ve vzdálenosti pouhých 1131 mil od Washingtonu a varoval, že v takovém případě USA zahájí třetí světovou válku. Sovětský svaz se tedy rozhodl, že tak neučiní. Finská hranice dosahuje až 507 mil od Moskvy u finského města Kotka. Ukrajinská hranice sahá podstatně blíže: 317 mil od Šostky do Moskvy a 353 mil od Sumů do Moskvy jako země sousedící s Ruskem, která by v případě připojení k NATO představovala pro Rusko největší nebezpečí. Finsko je na druhém místě. Pouze Ukrajina je z pohledu Ruska ještě horší. Rusko napadlo Ukrajinu, aby mohlo posunout o něch potenciálních 317 mil zpět alespoň na 1131 mil, na kterých se všichni v roce 1962 shodli, že by byli příliš blízko Washingtonu a tudíž by byli pro Ameriku důvodem k zahájení třetí světové války, aby tomu zabránila. Důvodem, proč je rozdíl mezi 317 mílemi a 507 mílemi jen asi dvě minuty, je to, že nejpomalejší část letu je nejdříve, zatímco pak zrychluje. Prakticky řečeno, pro Washington je umístění raket s jadernými hlavicemi 507 mil od Kremlu prakticky totéž, jako jejich umístění na nejbližším místě na hranicích Ukrajiny. Již nyní je vidět, že Rusko se tomu aktivně brání. V roce 1962 byly rakety mnohem pomalejší než dnes. Aby tedy existoval ekvivalent mezi vzdáleností 1131 mil od Kuby v roce 1962, muselo by Rusko držet americké rakety asi 2000 mil od nejbližších amerických pozemních jaderních raket dnes. Současná situace je pro Rusko podstatně nebezpečnější, než byla kubánská krize pro Ameriku v roce 1962. Podle předních amerických vědců, kteří se specializují na posuzování těchto otázek, vytváří nedávná americká politika v oblasti jaderných zbraní přesně to, co by se dalo očekávat, kdyby stát s jadernými zbraněmi plánoval mít schopnost vést a vyhrát jadernou válku tím, že odzbrojí nepřátele překvapivým prvním úderem. Zveřejnění týdeníku Newsweek 26. října naznačuje, že to je skutečně to, co americká vláda plánovala a plánuje vybojovat a vyhrát jadernou válku odzbrojením nepřátel překvapivým prvním úderem. Tato metastrategie se nazývá Jaderné prvenství a v Americe přibližně v roce 2006 nahradila metastrategii MAD neboli vzájemně zaručeného zničení. Za druhé světové války bylo Finsko na straně nacistů a účastnilo se spolu s Němci operace Barbarosa při napadení Sovětského svazu. Pokud by tedy Finsko vstoupilo do NATO, zopakovalo by to i nyní, ale pouze proti Rusku. Veškerá zahraniční politika Spojených států, a to jak v demokratické straně, tak v republikánské straně, je neokonská. A to znamená financovaná miliardáři z USA a pro ně nikoli pro žádnou veřejnost s cílem ještě více zvětšit rozsah jejich globálního impéria. A nyní přichází na řadu Pepe Escobar opět v překladu zvědavce. Putin, situace je do jisté míry revoluční. V obsáhlém projevu na plenárním zasedání 19. výročního zasedání Valdajského klubu přednesl prezident Putin ničivou a mnohovestevnatou kritiku unipolarity. Od spíra po atentát na generála Soleimáního, od úvah o spiritualitě po strukturu OSN, od Eurázie jako kolébky lidské civilizace po propojení BRI, SOS, od jaderného nebezpečí po onen okrajový polostrov Eurázie zaslepený myšlenkou, že Evropané jsou lepší než ostatní. Projev vykreslil historický milník, před ním stojíme uprostřed nejnebezpečnějšího desetiletí od konce druhé světové války v Brugelově stylu. Putin se dokonce odvážil říci, že slovy klasika situace je do jisté míry revoluční, neboť vyšší třídy už nemohou a nižší třídy už nechtějí takto žít. Vše je tedy ve hře, neboť před našima očima se utváří budoucnost nového světového řádu. Daleko více než chytlavý slogan o hře, kterou Západ hraje, krvavé, nebezpečné a špinavé, by se projev a Putinovi intervence v následných otázkách a odpovědích měly analyzovat jako ucelená vize minulosti, přítomnosti a budoucnosti. Zde nabízíme jen několik nejdůležitějších bodů. Svět je svědkem degradace světových institucí, eroze principu kolektivní bezpečnosti, nahrazení mezinárodního práva pravidly. Ani v době vrcholící studené války nikdo nepopíral existenci kultury a umění těch druhých. Na západě je jakýkoli alternativní názor prohlášen za podvratný. Nacisté pálili knihy, nyní západní otcové liberalismu zakazují Dostojevského. Existují při nejmenším dva západy. První je tradiční s bohatou kulturou, druhý je agresivní a koloniální. Rusko se nepovažovalo a nepovažuje za nepřítele západu. Rusko se snažilo budovat vztahy se západem a NATO, žít společně v míru a harmonii. Jejich odpověď na veškerou spolupráci byla prostě ne. Jaderný úder na Ukrajinu nepotřebujeme, nemá smysl ani politický, ani vojenský. Částečně lze situaci mezi Ruskem a Ukrajinou považovat za občanskou válku. Když bolševici vytvářeli Ukrajinu, obdařili ji primárně ruskými územími, dalí celé Malé Rusko, celou Černomořskou oblast a celý Donbas. Ukrajina se vyvinula jako umělý stát. Ukrajinci a Rusové jsou jeden národ, to je historická skutečnost. Jediná země, která mu může zaručit její suverenitu, je země, která ji vytvořila Rusko. Jednopolární svět končí, Západ není schopen sám vládnout světu. Svět stojí na historickém mezníku před nejnebezpečnějším a nejdůležitějším desetiletím od druhé světové války. Lidstvo má dvě možnosti. Buď budeme pokračovat v hromadění problémů, které nás všechny určitě zničí, nebo můžeme společně hledat řešení. Co budeme dělat po orgiích? Na Valdaji se vedle řady poutavých diskuzí projednává především zpráva Svět bez velmocí z roku 2022. Hlavní teze zprávy, zcela správná, zní, že Spojené státy a jejich spojenci již ve skutečnosti nemají status dominantní supervelmoci, ale globální infrastruktura, která jim slouží, stále existuje. Všechny hlavní vzájemně propojené problémy na současné křižovatce se samozřejmě urychlily, protože Rusko se stalo první velmocí, která se, vedena vlastními představami o bezpečnosti a spravedlnosti, rozhodla zavehnout výhody globálního míru, vytvořeného jedinou supervelmocí. Tedy ne zrovna globální mír, spíše mafiánský étos, buď po našem, nebo se stane nehoda. Zpráva zcela diplomaticky charakterizuje zmrazení ruských zlatých a devizových rezerv a vybílení ruského majetku v zahraničí jako západní jurisdikce, které se v případě nutnosti řídí spíše politickou než právní účelností. To je ve skutečnosti otevřená krádež ve stínu mezinárodního řádu založeného na pravidlech. Zpráva optimisticky předpovídá příchod jakéhosi normalizovaného studeného míru jako nejlepšího dostupného řešení současnosti, přičemž uznává, že při nejmenším to není zdaleka zaručeno a nezastaví to zásadní přestavbu mezinárodního systému na nových základech. Základy pro rozvíjející se multipolaritu byly ve skutečnosti představeny rusko-čínským strategickým partnerstvím pouhé tři týdny předtím, než imperiálně nařízené provokace donutily Rusko zahájit speciální vojenskou operaci. Souběžně s tím byly minimálně od června 2021 navrhovány finanční linie multipolarity a to v článku jehož spoluautory byli profesor Michael Hudson a Radika Desai. Valdajská zpráva náležitě uznává roli středně velkých mocností globálního jihu, které jsou příkladem demokratizace mezinárodní politiky a mohou působit jako tlumiče otřesů v období otřesů. To je přímý odkaz na roli BRICS Plus jako klíčových protagonistů. Na velké šachovnici se analýza stává realističtější, když se vezme v úvahu, že triumf jediné správné myšlenky znemožňuje účinný dialog a dohodu se zastánci odlišných názorů a hodnot z definice. Putin se o tom ve svém projevu několikrát zmínil. Nic nenasvědčuje tomu, že by se impérium a jeho vazalové odklonili od svého normativního vnuceného a hodnotově zatíženého unitelarismu. Pokud jde o to, že se světová politika začíná rychle vracet do stavu anarchie založené na síle, je to samozřejmé. Anarchii chce nastolit pouze říše chaosu, Protože jí zcela došly geopolitické a geoekonomické nástroje k ovládání zbouřených národů, kromě sankční tsunami. Zpráva má tedy pravdu, když konstatuje, že dětinský, neohegelovský, vlhký sen o konci dějin nakonec narazil do zdi dějin. Vracíme se k modelu rozsáhlých konfliktů mezi centry moci. A je také faktem, že pouhá změna operátora, jak se to stalo v dřívějších stoletích, jako když USA převzali moc od Británie, prostě nebude fungovat. Čína by se možná ráda stala novým šerifem, ale pekingské vedení o to rozhodně nestojí. A i kdyby se tak stalo, hegemon by tomu tvrdě bránil, protože celý systém zůstává pod jeho kontrolou, především finance a ekonomika. Jediným východiskem je tedy opět multipolarita, kterou zpráva poněkud vágně charakterizuje jako svět bez velmocí, který stále potřebuje systém samoregulace, což znamená mnohem větší svobodu jednání a odpovědnost za toto jednání. V dějinách se staly podivnější věci. Za současného stavu jsme se ponořili hluboko do víru na prostého kolapsu. Putin vlastně trefil hřebík na hlavičku tím, že specifikoval, kde jsme. Na pokraji revoluce. A nyní na totéž téma, ovšem přímo z ruského zdroje. Na řadě je vzgliad. Autorem komentáře je Gevork Mirzajan. Jak USA přivedli svět ke globální krizi. Jak řekl Vladimír Putin na Valdajském fóru, v nadcházejících letech čekají celou planetu radikální změny. Co přesně měl ruský vůdce na mysli, kdo a jak vytvořil předpoklady pro takové rozhodující změny a jak by tato nepředvídatelná budoucnost mohla vypadat pro celý svět a pro Rusko? Je před námi pravděpodobně nejnebezpečnější a nepředvídatelná a přesto nejdůležitější dekáda od konce druhé světové války. Mnoho odborníků je připraveno přihlásit se k této frázi Vladimíra v Putina kterou řekl během setkání na Valdajském diskuzním klubu. A to jak z Ruska, tak i z jiných zemí, Spojených států, Evropské unie, států globálního jihu, všude píší, že příští roky budou rozhodující pro rozvoj civilizace. Ano, v nedávné lidské historii již došlo k definování desetiletí, nikdy předtím, ani ve třicátých letech však v sázce nebylo tak mnoho. Ve skutečnosti příští desetiletí určí, zda lidské civilizace mohou koexistovat společně podle společných všech přijatých pravidel jako součást procesu, který ruský prezident nazval integrací. Dokonalá bouře. Pokud je liberální globalizace odosobněním a vnucováním západního modelu celému světu, pak integrace je naopak odhalením potenciálu každé civilizace v zájmu celku, v zájmu společného zisku. Pokud je globalismus diktát, všechno nakonec směřuje k tomu, pak je integrace společným rozvojem společných strategií, které prospívají všem, řekl Vladimír Putin. Alternativou k tomuto procesu bude totální degradace, která může vést nejen ke světové válce, ale i k jaderné válce. To je, jednoduše řečeno, ke zničení lidských civilizací jako takových. Důvodem tak vysokých sazeb bude celá řada krizí a problémů, které vyvrcholí v nadcházejících letech, které vzájemně propojené vytvářejí skutečnou dokonalou bouři. Která nyní zahrnuje civilizace. Jednou z těchto výzev je konec samotné globalizace. Globalizace, na níž byla založena americká nadvláda nad světem. Právě na sjednocení, na finančním a technologickém monopolu, na vymazání všech a různých rozdílů byl vybudován západní model globalizace svou povahou neokoloniální. Úkol byl jasný posílit bezpodmínečnou dominanci západu ve světové ekonomice a politice a za tímto účelem dát do svých služeb přírodní a finanční zdroje, intelektuální, personální a ekonomické schopnosti celé planety a to pod rouškou tzv. nové globální vzájemné závislosti, řekl Vladimír Putin. Samotné spojené státy však tento model pohřbili růst protekcionismu, neschopnost projít s kouškou krizí, zejména koronavirus, kdy se absolutní většina zemí raději uzavřela i před spojenci a přežila sama, sobecká americká politika odčerpávání zdrojů z jiných států, využívání kontroly nad globálními institucemi, stejný dolar, k politickému tlaku na země to vše vedlo k odklonu lidstva od globalismu k regionalismu. Zde nemluvíme jen o ekonomice, nejen o nějaké politické spolupráci a zmizení šance na vznik jediné globální a atraktivní ideologie pro všechny, ale také o zintenzivnění konfliktu mezi regionálními centry moci, které budují své vlastní systémy. Už nejde ani tak o soužití, jako o snahu některých zemí vydobít si své místo na slunci a jiným toto místo není dáno. A pokud posílení regionální integrace ještě nespůsobí žádné konflikty, pak například AUKUS vytvořený američany je přímo zaměřen na vojensko-politické zadržování Číny. Paraziti a rozdělení. Další výzvou v dokonalé bouři je nejhlubší krize ve Spojených státech, především hospodářská krize. Amerika žije parazitickým životem. Rozpočtovaná prostřednictvím půjček a neustále zvyšuje svůj státní dluh. Zabajdna prolomil strop 30 bilionů dolarů. Bude pouze růst, což znamená, že Spojené státy potřebují, aby míra spolehlivosti investic v americké ekonomice byla nejvyšší na světě a úrokové sazby pro obsluhu úvěrů nejnižší. Pouze za takových podmínek budou investoři a centrální banky jiných zemí nadále půjčovat americké ekonomice. Jednoduše řečeno, čím složitější je situace v americké ekonomice, tím větší by měla být krize ekonomiky jiných zemí, včetně jejich vlastních spojenců, kvůli nimž nyní Spojené státy vytvářejí krizi v Evropě. A to vše se bude odehrávat na pozadí prudkého nárůstu nákladů na zdroje. Řada evropských médií již napsala, že období levné energie skončilo. Připomeňme si, že americký sen je založen na principu, že každá příští generace američanů by měla žít lépe než ta předchozí. A ve Spojených státech je také politická krize. Celý americký politický systém byl založen na několika pilířích především na spolupráci obou politických stran. Jestliže v Evropě a v řadě dalších zemí vedla kontrola jedné strany nad legislativní sférou a druhé nad výkonnou sférou k vnitřní politické krizi a paralýze, pak pro spojené státy bylo toto rozdělení na denním pořádku. Republikáni mohli ovládat kongres, demokraté seděli v Bílém domě a obě strany dobře spolupracovali na jednotném kurzu. Druhým pilířem byla absolutní důvěra v integritu voleb. To bylo zvláště důležité v situacích, kdy v rámci volebního systému první po druhém mohl být rozdíl mezi kandidáty dvou stran ve volbách jen několik procent, neli několik desetin procenta. Nyní se tyto velryby utopily. Zhruba od Obamova období se stranická spolupráce začala vytrácet, Především kvůli vnitřní radikalizace ideologie obou politických stran. Za Donalda Trumpa konflikt dosáhl zásadně nové úrovně, když demokraté nejen odmítli spolupracovat s republikánskou administrativou, ale také prohlásil jejich vůdce, který nezdílel demokratické neoliberální hodnoty, téměř za antikrista. Teď to bude mít opačný efekt. O vítězství republikánů v kongresových volbách ve 22. roce jednoduše udělají z Bidenovi demokratické administrativy dva roky před vypršením jeho pravomocí chromou kachnu. Republikáni potopí současnou administrativu a sabotují jejich rozhodnutí zejména poté, co demokraté podle republikánů sfalšovali prezidentské volby v roce 2020. Vyvrcholení krize se očekává v roce 2024, kdy se budou konat nové prezidentské volby. Amerika se v této situaci vnitřní nestability stává extrémně agresivní, včetně toho, že princip malé vítězné války ke sjednocení národa nebyl zrušen. S konkurencí a bez linek. Neméně důležitým prvkem dokonalé bouře je také růst amerických konkurentů. V kontextu krize globalizace, stejně jako rostoucí agresivity Spojených států, stále více regionálních center moci začíná hrát svou vlastní hru. V rámci této hry spochybňují Spojené státy a nevěřčená pravidla hry stanovené Američany. Není to jen o Rusku s jeho speciální operací na Ukrajině nejen o Číně s jejími nároky na Tajvan a ekonomickou dominancí ve východní Asii, a dokonce ani o Iránu s jeho touhou dovést svůj jaderný program do logického konce. Je to o amerických spojencích. Ti z nich, jejich vedení si stále zachovává alespoň část suverenity a v současné situaci uniká spotápějící se lodi amerického vedení. Zvolili si svou vlastní cestu vývoje v izolaci od Ameriky. A pokud Německo takovou politickou vůli nemá, pokud je stará Evropa jako celek stále v souladu s americkými zájmy, navzdory vážným vedlejším účinkům takového následování, pak Turecko a Saudská Arábie již zvolili svou vlastní cestu zaměřenou na multivektorovou a diverzifikaci vnějších vztahů. Obě země jsou klíčovými spojenci Ameriky ve svých regionech a oslabení těchto aliancí vede k ještě většímu nárůstu americké agresivity. A konečně, všechny tyto prvky dokonalé bouře jsou hojně okořeněny jadernými zbraněmi. Zbraně, které po desetiletí chránili mír před globální válkou, umožnili zemím rozvíjet se s plnou důvěrou ve vlastní bezpečnost po celá desetiletí. Ale to bylo v situaci, kdy tyto zbraně vlastnili zodpovědní hráči tedy země řízené zodpovědnými vůdci, kteří dodržují nějaké nepsané červené čáry. Soubor dohod, které vytvořili určitý strop eskalace v případných konfliktech. Nyní jsou tyto červené čáry pryč. Rozbítí Nord Streamu Američany a Brity teroristický útok na Krymský most, stejně jako provokativní návštěva předsedkyně sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiové na Tajvanu ukázali, že strop byl prolomen. Hra bez červených čar, globální konkurence a agresivní politiky může vést k tomu, že civilizace překročí práh jaderné války. Proto bude rozhodující příští desetiletí buď najdeme formy soužití a integrace, nebo, slovy slavného vědce, bude čtvrtá světová válka vedena kameny a holemi. Ve skutečnosti má lidstvo nyní dvě cesty. Buď pokračovat v hromadění břemene problémů, které nás všechny nevyhnutelně rozdrtí, nebo se společně pokusit najít řešení, i když nedokonalá, ale fungující, schopná učinit náš svět stabilnějším a bezpečnějším, řekl Vladimír Putin ve Valdai. Jak to tak vypadá, tak se blížíme ke konci dnešní nadstavby monitoru. Tak se alespoň na skok podíváme domů. A použijeme k tomu i nadhled live. Víkendové střípky a poněkud ostré. Uplynulé dny se nesly ve jménu oslav státního svátku založení samostatného Československa. To už sice neexistuje, nicméně i historicky krátká společná cesta Čechů, Moravanů, Slezanů a Slováků byla významným milníkem v naší historii. Po dlouhé době jsme se odtrhnuli z područí Germánů a prožili pár desetiletí společně ve slovanském státu. Občas se trochu jiskřilo, druhá světová válka vše na čas přerušila, ale jinak to bylo v celku fajn soužití, ze kterého vzniklo mnoho dobrého. Rozpadem Československa se oba národy vydali na svou cestu a nikdo neví, spojili se opět někdy. Vznikly dva samostatné státy s možností být snadněji ovládány zvenčí. Státní svátek a následující víkend tak provázely mimo oslav i demonstrace. Všechny byly v celku početné, jen každá měla jinou mediální podporu. O páteční v Brně se mainstream víceméně téměř ani nezmínil, protože organizátorem byla parlamentní strana. Jenže to byla SPD, takže jsme žádnou významnou reportáž z obrazovek a rádí očekávat nemohli. SPD totiž většinou označují jako extremistickou a přestože můžeme mít k jejímu fungování i my na pravici určité připomínky, momentálně je jedinou pravicovou stranou, která má určitou vážnost i mezi zbytkem stran zastoupených ve sněmovně. Přesto lze konstatovat, že brněnská akce byla již potřeba a to proto, že Brno v poslední době v tomto směru za hlavním městem dost zaostávalo, a jako místo nedávného působení Petra Fialy i republice něco dlužilo. Při nejmenším omluvu, to je samozřejmě žert, za profesorování Fialy na tamní fakultě Brňáci nemohou. Obě pražské demonstrace lze porovnávat z různých pohledů. Bavíme-li se o množství účastníků, jsme svědky obrovské manipulace. Máme k dispozici několik fotografií páteční akce věnované České republice a potřebě mít ji na prvním místě mezi zájmy české vlády. Tyto fotky jsou však všechny v tomto ohledu stejné. Na Václavském náměstí jsme byli a bylo evidentní, že je do poloviny úplně plné. Kolik tam bylo skutečně lidí, to nebudeme posuzovat, nicméně, jak už jsme psali, šlo převážně o střední a starší generaci, takže i o naprosto neagresivní rétoriku s výjimkou na požadavek demise vlády. V DAVu byly k vidění české vlajky a zaznívalo přesvědčení, že bylo dost utrácení státních i našich peněz na podporu kijevského proamerického režimu, i řešení německé energetické krize a je třeba se zaměřit na náš národ a na jeho životní potřeby. Tedy na dostupné energie, paliva, potraviny, na pomoc českým zemědělcům a průmyslu. Nešlo o žádnou proruskou propagaci a zazněli požadavek na dohodnutí se s Ruskem na dodávkách životně důležitých komodit, pak nešlo o nic jiného, než o zajištění takových dodávek, které si dosud ostatní státy EU užívaly. Ideologicky pomatení představitelé vládních stran a snaha být papeštější než papež sám nás vedou do chudoby a propasti. Média tuto demonstraci opět téměř ignorovala a nejvíce záběrů se dostalo proti straně, která opět zabrala rampu u vchodu do Národního muzea a prezentovala se ukrajinskými a eurounijními vlajkami. Nicméně je třeba konstatovat, že výběr mluvčích na pódiu byl už lehce kontroverzní a možná je na čase změnit taktiku, jinak zájem společnosti o další demonstrace nespokojenosti opadne. Druhá akce na stejném místě byla pořádána 30.10. spolkem milionů chvilek pro demokracii. Z této demonstrace jsou už záběry různé, přičemž se výrazně liší. Nebyli jsme tam, protože demonstrovat proti strachu pod ukrajinskými vlajkami v době, kdy se k nám přesunulo půl milionu Ukrajinců, kteří nejen, že s pomocí zaprodaných politických elit vysávají státní rozpočet, ale zároveň už požadují nekonečné výhody a občas i o si agresivně říkají, nám přijde jako ironie. Můžeme tedy polemizovat o tom, které ze záběrů jsou reálné a na kterých se podepsali uživatelé Photoshopu. Nebudeme tedy ani tady odhadovat množství účastníků, nicméně tvrzení mainstreamu o tom, že byly plné boční ulice ve chvíli, kdy na spodní polovině bylo prázdno, je jaksi vylhané a nelogické. Navíc v davu bylo mnohem více volného prostoru na projití, to máme od světka Václavákem procházejícím, a údajně převažovala ukrajinština a lidem tam stojícím vadilo, že proslovy nebyly překládány do češtiny. Obsahově samozřejmě s touto akcí nesouhlasíme a kolaborantství s Bruselem, Washingtonem a Kijevem považujeme v době oslav vzniku samostatného Československa za výsměch. Pravdou zůstává, že ukrajinština už na ulicích Prahy převládá a projevuje se to na nabubřelosti lidí hovořící. Jí. Víkendový návrat zakončíme ještě zamyšlením nad tím, kam poklesla politická a lidská kultura. To když si uvědomíme, co může udělat beztrestně ministr vnitra při vyvěšování naší vajky na budovu ministerstva. Vedle vysící drsná provokace týkající se ruského prezidenta a ukrajinská vlajka jsou ostudou s mezinárodním dosahem, a ministr si říká o dobře mířenou raketu na svůj úřad. Druhá zpráva je také smutná. Přestože v brazilských prezidentských volbách ještě těsně před koncem vedl dosavadní pravicový kandidát, a prezident Bolsonaro, mající dobrý vztah s Trumpem i Putinem, nakonec zvítězil v uvozovkách, zvítězil levicový kandidát a bývalý vězeň, korupce na nejvyšší úrovni a také ex-prezident Lula. Hodně zvláštním úkazem je 5 700 443 neplatných hlasů, což při vítězství Luly Poměru 50,9 ku 49,1 hlasů pro Bolsonára je jakousi nápovědou, co se tu přihodilo. A varováním pro nás, co se tu bude dít při naší prezidentské volbě. A my se ptáme, kde to vlastně žijeme a co je to za dobu. K tomu předcházejícímu komentáři dodám jen pro doplnění a vysvětlení k té pasáži o Brazílii, abyste měli o těch volbách, které tam proběhly, lepší přehled. Zejména pak o počtech v souvislosti s neplatnými voličskými hlasy. V absolutních číslech ta procenta přece nemohou to, co se událo, tak dobře vystihnout. Takže bylo odevzdáno 118 milionů 552 353 platných hlasů. Z toho 60 345 999 pro Lulu a 58 milionů 206 354 pro Bolsonára. Při skoro 120 milionech hlasů Rozdíl 2 169 645. Necelá 2 Inu vítězství. Okolik? To přece není podstatné. A teď se podívejme na ty neplatné hlasy. Těch neplatných hlasů bylo 5 700 443, tedy více než dvojnásobek rozdílu. Vzpomeňte si na poslední prezidentské volby ve Spojených státech. A konec konců na nedávné senátní volby ve volebním obvodu číslo 52 jehlava ve srovnání s ostatními volebními obvody. Nenapadá vás něco? Jasně a stručně řečeno, blíží se prezidentské volby u nás. Máme se na co těšit. Dnešní hodina, která se zove Co se nevyšlo do včerejšího monitoru, je u konce. Víc času už nemáme. Takže teď už mi zbývá jenom říci obvyklou větu na závěr. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli bucha cenzor, Ivan Votava. Nashledanou!